Můj příběh začíná v Pardubickém kraji, léta páně 2018 a začíná takto. Začal jsem rozvážet lidi, byl jsem měl čerstvý papír a chtěl jsem se nějak přivydělat, tak jsem si řekl, jo, půjdu rozvíjet pár lidí po akcích a ukradnu práci akcikářů a něco se vydělám. Něco jsem se vydělal, už byla asi maybe půlnoc, si myslím. A já už jsem měl poslední zastávku a řekl jsem si, že už na to seru nebyl. To bylo asi víc hodin, když se tím také přemýšlím zpětně, ale to není podstatné. Podstatné je to, že jsem potkal už nějaký známý lidi, známý tváře z mý školy a nějaký kamarády. A jeden týpek mi povídá: hej kámo, pojď s náma chlastat, myslím, že se na to přespíš u mě. Říkám, no co by ne. A jak jsem už chtěl chlastat, napsal jsem zprávu mámě, že přespím u kámoše. A to bylo asi všechno. Pak jsme chlastali. Jdem takhle do jednoho baru, tam hrajem kuleční, kulábr, s ním se sranda. A ostatní říkají, že už jdou spát, že už jsou hotoví. Můžou být tak 2 hodiny ráno, dejme tomu. A tak my zavítáme do kamošova baráku. A tady v tom baráku hrajeme CSko, jsme vzhůru tak do 4, do 5 do rána, prostě skoro do svítání. A pak už jsme hotoví. Tak jsem takhle nalehnout. Do postele každý do vlastní samozřejmě. A ještě chvilku tak kecáme. Já ležím na gauči, na té posteli. A pak povídá: hele kámo, co si myslíš o homosexuálech, o gejích, o chlapích, o chlapcích, o chlapách, who cares? Já říkám, jako jo, jsem s tím kamarád a to je asi všechno. Nevím, kam tím narážíš, kámo. No, já jsem trošku bi, no. A potřeboval bych, nebo jsem si myslel, že ty taky, tak jestli bys, říkám, asi ne, no. Tak tady jsem dostal takovej, jakože, pud sebezáchovy a nevím, jestli to byl dobrý pud nebo špatný, ale řekl bych, že pro mojí prdel rozhodně dobrý, si myslím. A řekl jsem svýmu bývalýmu kamarádu, jsem řekl, že musím jít domů, že ještě musím něco zařídit a tak, že prostě rodiče chtějí auto zpátky doma, takže nějak tak. Tak jsem nastartoval auto, v krvi tak 1 promile, asi možná kolem 1 promile, nevím, už jsem možná vystřízlivěl trošku, pak ke konci už jsme nepili. A plášel jsem domů, co to šlo, ty vole. A pak mi ještě párkrát ten týpek psal a já už jsem mu asi neodpověděl a nemám nic proti homosexuálům, ale nemusím sdílet jejich praktiky ani nic takového a to byl důvod, proč jsem prostě a jednoduše utekl. Doufám, že se vám tento příběh líbil a odebírejte, sdílejte pro další příběh. Tak ahoj.